něco, můžu říct, že tohle bude zajímavé, no. Dobře. Aspoň můžu vědět, že první konverzaci můžu odstřihnout a nebudu dělat behind the scenes. Takže dneska máme vůz 165, jede vůz Urbanway. Dobře. Linko 212, jedeme z Vlaštoviček na zastávku divadlo. Vlastně je paní řidička Kateřina to má. Dobrý den. Dobrý den. Jo. A jedeme z Vlaštoviček a vlastně, dobré. Takže já začnu hnedka první otázkou. Já jsem ji zapomněl, super, jak mám napsané. Proč jste se stala řidičem? Chtěla jsem změnu povolání a byl to takový spontánní nápad, protože by mě přímo vedle vozovny. Já jednou jsem se byla zeptat, jestli by mě vzali a oni mě nevzali, takže... A protože jsem byla taxikář a moc ráda řídím, mám i skútr, tak mi přišlo větší auto jako dobrá nová zkušenost. Aha, zajímavé. Což je vlastně pravda. Tak teď už až tady tohle budu stříhat. A vy jste tak pracovala u Bolta nebo u taxíku a tedy? Já jsem pracovala u Alt Taxi. Přesuneme se na zážitky tady těch cest. Ano. A tak řekněte mi třeba, začneme nejbizarnější. Nejbizarnější? Co No. to myslíš? Jakože ta, co mi nejvíc utkvěla v paměti, nebo ta, co byla... Jo. To, co prostě byla největší blbost. Co se vám jako kdyby stalo, co považujete sama za to nejbizarnější? Já asi se mě měl připravit na takové otázky. Teď z hlavy. A nejlepší? Já to přestříhám, jak budu potřebovat. Dobré, tak lepší, no. Dobře, mě se posunula kamera, tak já to jenom to. Dobré, můžeme? Ještě muset celý den. Budu muset, no asi. Protože to se není nutné. No. Je to jenom šňůrka. No jo, já vím, že to je jenom šňůrka. To by se to hodilo vyfotit. A nejlepší? Nejlepší historka. Jednou jsem vezla paní. Víte, trochu hlasitěji? No, pokusím se, ale nemůžu tady ječet. Jasné. Jednou jsem vezla paní a ta byla úplně ztracená a vůbec nevěděla, kam má jet, kde má jet. Tak jsem s ní jela prakticky úplně po celém městě a navigovala jsem ji i potom mimo autobusy a když se paní dostala konečně na místo, tak mi potom druhý den donesla čokoládu obrovskou a mě to udělalo velkou radost. A to je pěkné, tak... Mě to udělalo velkou radost, navíc jsem v té době teprve začínala, takže pro mě to bylo jako velmi motivující, že i když jsem jenom hloupý řidič autobusu, takže dokážu někomu tak pomoct a začalo mě to u srdce. Dobrá, a vlastně jak dlouho ne, no? Začala jsem před 2 lety. Jo, já to taky budu muset výdat. Léta 2024. Já jsem se vlastně 2 měsíce na to stal 3 měsíce na to jsem se stal šatoušem, no, takže... 23. Takže já vlastně, je taková zajímavá story, já ji tady řeknu. Já jsem vlastně začal natáčet tramvaje, začal natáčet v Ostravě. Den po oslavě jsme vlastně jeli, já jsem 14. narozeniny tehdy, takže rok 2024, protože jsem ročník 20 a právě, že kamarád mi to nabídl, já jsem jel. Ještě jsme jeli s 2 kamarádami, kteří vlastně se přesunuli nakonec ne na tramvajskou stranu, ale na hasičskou, což nebo nevím, jak to je tam u nich, protože od začátku toho, co natáčím, tak už jsem jel 2krát. A vlastně my jsme se spojili a potom
3, 4, potom a teďka nás je 10 nebo co po 10. A vlastně jsem tam jezdil co vlastně víceméně s nimi 14 dní a za 14 dní jsem byl tady v Opavě u babičky a dědy. Pomalečně jsem začal natáčet a vlastně a teďka vlastně mám na TikToku cca 900 followerů, na hlavním YouTube mám okolo 300, teďka mám přesně 350. Dobrý den. Vlastně a teďka, no a ještě na Instagramu mám nějakých 130, 140 ke dnešnímu dní. A na osobním Instagramu, kde dávám vlastně nějaké věci ze života, mám nějakých 100, ale to mám hlavně pro kamarády vlastně. Takže asi... Máš 3krát víc kanálů, než mám já. Já jsem ještě předtím tvořil mapy, takže já jsem měl ještě třeba další jeden Instagram jenom na mapy, potom jsem měl ještě takový vlogovací, jakože pro ten jako kdyby anglický. Takže já jsem vlastně dělal vlastně mapy v angličtině kdysi. Já myslím, že je to docela zajímavé. Jako, ono tohle by se fakt, jak jsem se stal Shotoušem, mám v plánu dělat jako někdy samostatné videjko, taky takové na YouTube, takže... Ale víceméně ten, jako to, že jsem tady, že natačím rok, to je třeba... Jako, asi to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, co jsem vlastně kdy mohl dělat. Poznal jsem několik super lidí, kterýma se potkávám, směju se s nima, děláme vtipy na všechno možné. I právě nějaké lidi z Prahy jsem poznal, díky tomuhle vlastně zrovna. A nestát se to, co se stalo, možná nechci nic říkat, ale kdyby se nestalo to, co se stalo, nevím, kde jsem dneska. Hlavně z toho šotošského významu. Vlastně to mohlo být lepší, kdyby neměl tu rakovinu, ale to je asi všechno. Dobré, ať se nebavíme, no tak, dobré, a máte nějaký nejhorší zážitek? Nejhorší zážitek, ano. Vezla jsem jednou pána a musím mi zvracel ve voze. A potom se ještě podařilo mě otěžovat, když jsem se ho snažila vykonit. Takže to nebylo úplně dobrý zážitek, ale naštěstí v tu chvíli se mnou jel jiný kolega, ten přikryl záda. Dobré. Se to podařilo. Dobré, startu je velmi nebezpečné. Všechno. No. Dobře ustát. Tomu věřím, to se nechám nastoupit. Když my jsme u těch 10, co tu máme. Dobrý den. Prší nebo tady na mě prší klimatizace? Ne, prší, fakt. Fakt to prší? Držte. Držím se. Nedržíš. Držím se. Pátek. Kde jsem pátek? A takhle tady tohle probíhá zcela normálně. A mě zajímavé to, že teďka, když ukončíme to tím nejzajímavějším zážitkem. Jo, jsem si vzpomněla na ten bizár, chceš? Jo, určitě. Vydejte. Vezla jsem maminku s dítětem. Maminka byla
Jo, jak se mi stalo vlastně minulé kolo. Nebo něco podobného, to je velmi... A právě věřím, Ne. tady je se důležité. A věřím, že to může být jako stresující i na cestě. Tak nějaká nejstresovější situace jako na křižovatce a tak dále. Zažila jste něco zajímavého? Takového? Nejstresující. Párkrát jsem měla před sebou vždycky nějaký koříček, který omezoval provoz. Nebo vyloženě se mě snažil vytroubit, víš, vybrzdit. Tak to je hodně stresující. Když před tebou je nějaký prostě řidič, který vyžaduje svoji rychlost, svůj čas a dělá to schválně, tak to mi přijde jako nejstresující. Potom jsem měla spoustu stresujících zážitků, že jsem třeba 12 hodin přesně v tu největší špičku uprostřed města začali čistit chodníky na cestě. A stal tam velký čistící vůz, kde já jsem taky začínala jezdit. A úplně jsem to neodhadla, tu vzdálenost od toho vozu. A svým vozem jsem musela zepsat. Takže to byl velmi stresující. Aha, mě se zále. První nehoda. Velmi stresující. Mě. A teďka tu mám ještě jednu vratím se k těm zažitkům, protože tady mám ještě jednu, tady to jako, jak bych to nazval, prostě jeden puntík a nějaký nejzajímavější zážitek. Nejzajímavější zážitek. Nebo už je to něco z toho, co jste řekla. Máme tady jednu paní, která je na vozičku. Z ní každá zastává svým způsobem uniká. A ta paní jako na vozičku je velmi akční. Ale většinou se snaží jako nahousnout na ten vůz. Protože ona nechce plošinku. Ale vyloženě ty do ní jenom prtneš. A ona vlastně jako poskočí s tím celým tím vozíčkem. To je jako velmi zajímavý zážitek, vždycky to vidět, jak se jako snaží tak aktivně, že vyloženě ty jako jenom dupneš a ona s tím celým vozíkem prostě poskočí nahoru. Tak to chci někdy vidět. A jako je to starší paní, je to jako Je, no. starší důchodkyně, ale velmi akční a velmi příjemná a nedělá ze sebe to, že je invalidní, jako není důvod pro to, aby s ní cítil soucit, nebo jako nevyžaduje to, aby si prostě víš, jak oni většinou, když jsou invalidní, já to vidím na svém tátovi, tak on tím, že jako nemocný, nemůže, tak on prostě chce veškerou pozornost. Tady ta paní ne. Ta paní je prostě úžasný. Tak to jo, tady máme takový zase pěkný příběh toho, že no, já nevím, jak to je nazvat. Někdy se najdou i cestující, kteří ti zanechají hezký pocit z té práce, ale většina lidí mě rád vidí, takže pár lidí mi říkají sluníčko. Někteří, nevím, jestli jsi všimla, ale náš vůz je ovětšený výškama. Ta 314, protože si všichni myslí, že to je kvůli mně, ale můj partner má rád lišky. A tím, že já jsem rezavá, tak všichni myslí, že to je kvůli mně, ale není. Já si teďka vybavil jednu danou youtuberku. Takže to je... Dobrá, takže teďka přijdeme na takové za mě už zajímavější otázečky. Ale nebylo zajímavé? Dobrá. Jo, nebo ne takhle. Jako co se týče, jakože dnes z těch zážitků. No, povídej. Nejoblíbenější linka a proč? Mám hodně ráda tu 204.
včera jeli. Vůbec se tady. Včera jsme jeli, je to teďka moje primární linka. Jsem velmi ráda, že jsem přijala nabídku, že budu jezdit primárně 204, takže ostatní linky jezdím jenom sporadicky. A ta linka je hodinová, má 20 minut pauzu, ale velmi rychle podpíchá. Ta směna je taková efektivní, frekventované. Ale mně přijde, že co se týče těch trolejbusových linek, ta 204 je tak jakože nejméně fragmentovaná. Mně se jako nejedná o to, kolik lidí vezmu, ale jedná se mi o to, že ty vlastně nestojíš. Nemáš každých 20 minut, 10 minut pauzu a ten den ti prostě rychleji uteče. Nevím, jestli si to někdy pozoroval, asi spíš ne, ale 204 ve večerních hodinách jde vlastně v kuse. Tam už jsou jenom nové linky, jenom nové autobusy, jezdí jenom odpolední 2 a od 7 hodiny ten autobus nebo ten trolejbus se prostě nezastaví. On tam na té kočně, na té Kilešovice škola, má asi jenom 4 minuty na otočku a jede další kolo. Ale ta odpolední ti tak rychle teče, tak rychle se těšíš domů, že je to třeba něco jiného, než když jezdíš 203, kde na každé kočně máš 20 minut pauzu. Takže je to takové rychlé, efektivní, pro toho řidiče je to taky jako celkem zábava. Pořád něco děláš, pořád se hýbeš, pořád jedeš. Jo, i když třeba večer už někoho nevezeš, jo. Ale pořád jedeš. Takže pokud bych se tady stavil říct, takže se nám hlavně těší na tu linku 204, jo? Já mám spoustu kamarádů řidičů, kteří tu linku nemají rádi. Protože jim to přijde dlouhé, únavné, stresující. Ne. V začátku, když jsem začínala, tak jsem z toho taky byla taková vystresovaná a strašně dlouho mi trvalo, než jsem si na tu linku zvykla. Protože první 3 raní, když jsem ji měla, tak jsem normálně odpadla a byla jsem mrtvá do další raní. To bylo tak prostě únavné, ta hodina, ale teď, když se podívám zpětně, tak si to tělo potřebovalo jenom zvyknout a teď je to perfektní. Jako rychleji to uteče, navíc je tam kvalitní kafe, tak to celkem jako tě motivuje. To jsem včera viděl. To tě celkem motivuje, na ostatních linkách takové vybavení není. Potom tam je ještě taková ta linka, zrovna ta linka, co jde před náma, 203, tak tam mám vlastně na smyčce Globus ještě akorát. A to je taky jediné, co mě napadá z těch benefitů. Jak to myslíš? No, že tak 203 má o víkendu 20-minutové pauzy a že na ten Globus... Jednička. Jednička, to má Bílovecku, to se mě později. Ale tam ta hruška je dál. Že zatáčka je ještě. A jo, tam už Kateřinky mají 20-minutovou pauzu, dokonce 23 minut, tam je takový plán. Ale tam jako nejde skoro nic jiného, tam ty vchody jsou relativně daleko. Nejsou. To je v dosahu 5 minut. 5 minut tam, 5 minut zpátky, 13 minut na nákup. To je pohoda. A když se bojíš, že to nestihneš, jak jsou tam vždycky sdílené kola. Aha. Protože já si pamatuju, já jsem jednou dělal 202 jen tak ze strany jsem z divadla na Kateřinky, poslal něco do actionu a říkám, ještě tady ten bus stihnu. Už jsem ho nestihl asi o 2 minuty. Ale pro řidiče je tam vždycky, tam je místo sdílených kol. A já mám sdílené kola ráda. Takže s nima i jezdím. Jasně, tak já nemám tu aplikaci. A přímá zastávka je hned vedle vlastně zastávky Kateřinky. Takže No tak tady to je super. tam není problém. A do Actionu se dostaneš i do Kauflandu úplně v pohodě. Navíc pro mě 202 je celkem zabijátka v tom, že tam je květinářství. A já jsem zahradník, takže... Je tak asi udivím, že nemáte moc často 202. No, když ji mám, tak tam dost zahradník. Nebo se tam aspoň chodím každou přestávku koukat.
já bych to měl utáhnout, protože už mi to tu vadí jako moc. Drž se. Musím brzdit a zatáčím. Dobře, teď bych se to hýbat snad nemělo. Dobře, teď už je to... Tu máme teďka pauzu? Máme tu 4 minuty pauzu, tak já tady stopnu záznam a potom budeme pokračovat. Tak já to stopnu někde. Takže my budeme pokračovat, třeba jsme se dostali za jednu trasu jenom do... Pro představu. Na staré silnici stojíte? No, když si to zmáčknete tak? Jo, jenom nejezdím celou. Děkuju. 308, když jedeš na Globus, to nemáš sekci. Tak teďka jsme měli nejoblíbenější linku řečeno, tak teďka právě budu to raději držet, když pojedeme. Takže a teďka budeme pokračovat, trošku jsme to přerušili na 2 zastávky, jelikož mi spadl telefon. A tak se zeptám na to nejnáviděnější linku tady. No, bereš jenom trolejbusy? To trolejbusy i autobusy. I autobusy. Jo. Tak nejvíc se mi líbí asi 220. To jsem teďka párkrát jel, vždycky jsem ji natáčel, vždycky jsem ji vymazal. 220 se mi líbí asi nejvíc. Je to tam takové smatené a přes ten Komárov je to takové hektické. Tomu věřím. Jede to na přerovec, jako na tom přerovci je klid, ale není tam vůbec žádný signál. A To jsem viděl, upřímně, když máš hodinu a půl tam prostě a nevezmeš si knihu a počítaš s tím, že se zabavíš tím mobilem a on nemá signál a nedělá vůbec nic, tak z toho pak je tam deprese. Dobře, a nejlepší čistě autobusová linka, když už jsme u toho. Čistě autobusová, hodně se mi líbí 16. Vávrovice, Držkovice. Ale 16 jezdí vlastně jako 203 a pak je to ještě kousek dál, jenomže mi tam chodí jako kamarádi a rodina a mám tam hodně jako příbuzných, takže mě to tam na tu stranu velmi láká a kdyby si chtěla třeba někdo přestěhovat jako mimo město, tak mě láká tam ta strana, takže to je mi ta linka asi jako bližší. Jako kdybych já měl říct svoje když už tak ty nejoblíbenější linky, a já taky řeknu. Co se týče trolejbusových linek, tak asi linka 201 nebo 203. To nemá prostě žádný důvod, prostě je to prostě tak. A co se týče linky, a co se týče čistě autobusových, a tak asi 213. Jezdil jsi teď někdy z 201? 200, no včera jsem sněl. Dopoledne třeba. Jo, dneska jsem sněl. Letní dopolední 201 je na zabití pro rodiče. No, Jedeš to pořád se zpožděním, pořád máš plný kus. Je to teďka o těch prázdninách velmi nevypočítatelné. Většinou tam jezdíš minus 7, minus 8, nestíháš připoje na trojku. Prostě teď je 201 na zabití. Přes školní rok je to lepší. Já vím, tak my jsme se poprvé viděli, myslím, na 201 zrovna. Myslím. Už nevím. Jo, já jsem tam bez této, jo, co? Ale zajímavé, že včera jsem byl u vás na té 204 poprvé a to máte jako hlavní linku. Jinak jsem byl u vás dvakrát na 203 a jenom jsem byl u vás na 201. Občas mě chytneš na linkách, které normálně jako jezdí málo, no? Třeba 212. 212 já mám dneska zálohu, víš? Aha, tak to potom jo. Já mám zálohu a jako zálohna, když někdo vypadne, tak musím vzít všechno, co mi nabídnou. Jo. Takže to, že mám 212 není jako své nule, ale protože někdo vypadne. Jo. A kolega, kterého jsem dneska střídala, tak mám parťáka na demonstraci. A kdybyste si měla vybrat mezi autobusem a trolejbusem, co zvolíte?
Čistě teoreticky. Čistě teoreticky si vždycky zvolím trolejbus. Protože hodně řidičů autobusu a trolejbusu říká, že když mají autobus, tak se prostě mimo město cítí dobře. Jenomže mám pocit, že mimo město jsem takový víc rebel. Nemám dráty, musím se něčeho držet. Nedrží mě to, že v zatáčkách bych měla jet maximálně 25. Víš? Takže si připadám tak jako skurně. A není dobré, když se takhle cítím. Často. Takže jak to trvá dneska? Jak to trvá dneska? Dneska máme tu linku, dokonce do jiné dědiny. Teď přijde, že všechny, nebo většina autobusů, ať už to je, no, tak jezdí mimo město. Pokud nebudeme počítat Karlovec. Karlovec je taky mimo. Takže takhle, když budeme počítat Karlovec, tak čistě teoreticky. 211 je do Lásců, ne, myslím. 212, kterou jeme teďka Milostovice Vlaštovičky. 213 Vábrovice Karlovec. 214 Komárov 92. 215 Liliova Globus, to je výjimka. Ale jako objíždí to, jako kdyby to město nemělo. Tak jede to přes Kileševice tam na Donu, no, je to takové jako, tam je taky omezení na 50, ale to jako není ani rychlost, víš? Linka 216 Vábrovice Trškovice, dolní měla například Vábrovice Trškovice, linka 217 Slavkov Koupaliště přes divadlo, linka 218 Chovalíkovice Koupaliště, nebo zkrácené na Dolní náměstí Vývody, to jsem viděl, to jsem dělal několikrát. Linka 219 Chotice Kapule Slavkov taky, ne, Chotice Kapule, Malé Hoštice dokonce. 202, tak o 220 jsme se bavili, že tam je ty suché Lasce Přerovec. Linka 221 vlastně není, to je linka 204. 222 tady taky jezdí, existuje. Ne? 22 vlastně jezdí, ale to je jenom ve školní dny a je to ráno hodně. Zradně to jezdí Komarova. Zadem, vůbec nejezdí. Co se tam bere? A to je jenom kurzovka, jenom jeden kurz. Jenom jedna linka tam je. A to je součástí nějaké trhačky a jezdí to do školy. A takže to je úplně vlastně něco. jako nepočítám jakkoliv. 223 Prostě jedna cesta z Radkyně do školy je v Komárově. 223, tak to je Praskova a... To je nočně. Ale ne, jezdí to i jednou přes den, jsme se včera koukali. Tam je jeden spoj přes den. Jeden spoj tam sice je, ale to myslím, že jezdí jenom do Komárova. A jinak je to nočňák, který jezdí po celém městě, ale je to fakt rychlý spoj. Jo, no. 223 a Tam je zastávka má jenom minutu, takže když to nestihneš, tak máš spoj. On nečeká, on jede. potom 223, Pokud nestojíš na zastávce, máš vlastně spoj. a potom vlastně je ještě 229 noční linky, ale to by to vůbec nepočítal, ale to jezdí ve městě. A potom vlastně není nic. To je všechno. A potom už tam jsou jenom ty regionálky od Z-Groupu, takové teda. Jako víš, co jezdí přes Opávu, to spíš ale jezdí přes Opávu, než aby Tak to... oni tam mají garáže, že? Na Tekvémku oni parkují. Oni mají s Tekvémkem domluvené, že dávají parkoviště na spolupráci. Protože tím, jak Tekvémku prohrálo s těma průplakama, tak si prostě pronajali jejich parkoviště pro ty jejich autobusy a oni se zase jako přestěhovali tam. A já Což nedává smysl. vím, že Konečný boj. znám jednoho opavského šatouše, který ještě jako, který jsme se přijali o Tekvémku, prostě to strašně vzáte si někde 2-3 vozy tu náděru, že to má jenom na nějaké kurzovky, že jenom na nějaké kurzy vlastně, že to je 909 Tady byla ta soutěž
o to, kdo bude jezdit opasku. No to jsem to ještě žertově, to bylo rok 2017. No, A mě to strašně naštvalo, aby byl upřímný, já jsem tomu takovému fandil nejvíce. no jenom, že takové to nemělo všechny plňáky. A město požadovalo plňový moře. Ne nafťáky, ale plňáky. A to prostě takové jako nesplnilo. Byla grupa, no, takže jsem v grupě hrál. Ale TTMko zase vyhrálo tam, kde původně bazén. Vlastně Valašské Meziříčí. No, takže oni se jako kdyby vyměnili. Takže si jako kdyby pronajímají navzájem parkoviště. Takže tato grupa je vlastně z Valašského Meziříčí, pokud teďka dobře chápu, a TKMK je z Opavy hlavně. Ale není vlastně pravidlem, že to jestli jezdí tak. Protože ty kurzovky 900 jako mě potom tady hodím screen, dobrá. Tak nejčastější linku jsme si vlastně řekli, to můžeme říct, že to je ta 204. No, motorka v poslední době velmi často, tam ty linky, vlastně ty sněny se plánují, takže jeden den máš vlastně hodně raní, s tím, že tam máš i jiné linky, jako kvůli trojku, ale ukončuješ to 3 ranníma 4. A druhý týden je v cyklu, kde máš dělenou celodenní 4, pak máš pohotovost, to je teď straně. Takže můžeš mít vlastně jakoukoliv linku a třeba pozítří mám 2 odpolední 4. A nevíte, co se náhodou stalo tím vozem, co jezdil na lince 230? Nemáte nějaké informace? Jako ten Tesco? Jo, no, Se prodával. se prodal. Aha. Oni prodávají na Ukrajinu. No, tak to dělají stráže, jo. Bohužel té 6 nám odešly, když to prodali v krajině roku 2022. Ale je to tam stojí furt někde tě. A tak jako oni tam asi nepotřebují úplně nové vozy, nebo možná tam mají lepší mechaniky. Nevím, třeba mají nějaké zatračné prstíky, ručičky, co mi nedokážeš prostě Tak a tak teďka tam je válka a všichni, co vím, tam všechny ty ostravské vozy, co tam jako byly kvůli, co vlastně dávali Ukrajině, dávala Ukrajina na Ostravě, jsou stále v těch garážích a vlastně dneska to spadá pod ruské dobyté území. Takže tak. Rusové mají spoustu autobusů a Což budu upřímný, nejenom mě to štve, ale štve to i jednoho mého kamaráda, za kterým jsme natáčeli 5 a 10, takže doporučuji se potom podívat. Takže jsem si dělal vlastně reklamu na ruka, tady. Každopádně, dobré, tak teď se přestaneme na to, na co jsem se vlastně nejvíce těšil. No, svým způsobem, vím, co mi na to řekl jeden řidič. Docela jsem se zasmál tomu, takže jezdím nad tím řidičem video měsíc později, než tady tenhle ten. Někdy se s tím musíme domluvit, musím domluvit zase v blízké době. A takže rady do života, co byste mohla přidat? co to dělalo? Dobré, mám tu 3 kategorie. Takže tam, vlastně těch kategorií tu je vlastně 6, takže 3 takhle a 3 takhle. To dost Takže začneme. Rady, co můžete přidat Šotoušovi, to můžete i vymyslet, jo, kdyby vás tam něco napadlo, že to není úplně to. Takže nejlepší, takže začneme v Šotoušovi. Rady do života, co můžete tam, takže začneme to nejlepší asi. Jako pro Šotouš, jako kdybyste měla říct nějakou radu pro Šotouš, co natáčí tady tyhle ty vozy, co chce být řidičem, co byste mu poradila? Teď a tady, to je nejlepší. Musíš se přátelit s mechaniky. Ok, aha. To je největší rada, co ti můžu dát. Tak to je... Kamarádství řidiče s mechanikem je jedna z nejlepších věcí, kterou můžeš udělat, protože když máš kamaráda mechanika v firmě, ve které pracuje, tak tě
topení to je nejlepší věc, kterou ten vůz má. Že prostě když je ti zima, máš ještě přidám do topení za to víš. A to je jedna z nejlepších věcí, co ten vůz má, ale jinak brzdy, všecko, cukato, hopsato. Dobrá. No a teď, když jsem dostala tu novou nabídku na tu 314, tak ta 314 je trochu jako vymazlený vůz. Protože kolega se o to velmi stará a bývalý mechanik. A kdykoliv něco mrzne, tak on to podloží, kdykoliv něco, tak on to nahlásí. Má kamaráda mechanika, takže když s tím něco je, kamarád mechanik přeskočí. A tady jsme spavili. Spraví, opraví. Jo, kdybych tam přišla já, tak já tam jako mezi mechanikama mám všechno známé, ale ne, že bych s někým chodila na pivo, protože jsou to samý chlapi, ale že já jsem protestoval. To by asi nešlo. Ale kdybych přišla já, tak budu v té dlouhé řadě. Třeba 312. A dlouhý seznam vat. Já jde, jak zase presatuju zdravý. Jako dlouhý, jo? No. A kamarádka taky není moje kamarádka s mechanikama, takže už čeká nějaký rok, dva na opravdu. Ale normálně třeba jít v provozu. napsala tam papír, jako ono to jezdí, já nic nevidím. Já nic nevidím. Jo. Napsala tam papír, že se 312 omlouvá, ale že je ve frontě na opravu. A napsala to takovým tím stylem, že ti to prostě oznamuje to auto. Víš? Takže to jako velmi vtipně pojala. A ono to hlásí, že to tady. Super. A teďka hodně patrně. A jo, to Potřeboval člověk. ta zatáčka jde dál. Ano, už bude ta zatáčka. To je strašný naše moje oblíbená zatáčka tady. A teďka strašně patrně tady. A dívej, už tady není značka. Je, takže to můžu si. Ale to fakt jako třeba před tou hodinou, co jsme to projížděli, to bylo. Značka to bylo čištění, ale už to není. Teď se přesuneme na vlastně poslední 3 krátší otázky. Tady krátší otázky, no uvidíme ještě. Já jsem Já myslím, že my jsme to okecali dost. to budeš muset sestříhat. No, tak ať to má, tak to je, záleží jak dlouho to prostě. 7 minut, taká práce s dětičkou rád, ať už to stojí. Hele, a kde bude? Je, tady jsme byli tak před hodinou. Stopka. Mám na stopku nebo budeme to? Naschledanou, klidně můžeme pokračovat. Dobrá. Tak ať už to konečně je do toho, tak máme zase rady do života, ale to bylo teďka jako komukoliv všeobecně. Všeobecně, což rady do života. Dobrá, tak já jsem se tady udělal takovou už tabulku, takže ať to jako, ať jsem to, takže nejlepší rada, takže nejlepší, začneme. Jak já můžu vědět, že je to nejlepší rada do života? Tak, co jste třeba slyšela vy, nebo vy jako za nás aspoň. No. Hele, rada do života od ženy tobě jako mladému muži bych řekla, nauč se starat sama o sebe. Pak se ti ženská najde snad. Protože když chlap umí vařit, uklízet, tak je potom každé ženské jako lepší partner. Já děkuju. Jo, z vlastní zkušenosti, když chlap nevaří, neuklízí a jenom sedí u počítače, není to ideální partner a má v plánu se rozvést. Takže to je pro tebe rada do života. Nevím, jestli nejlepší, ale nejlepší, co ti můžu dát. Dobré, děkuju. Dobré, co tam máme dál? Tak nejhorší zase? Nejhorší rada. Hele, to je velmi zvláštní otázka, protože jak já ti můžu dát nejhorší radu? Nebo jakou špatnou? Z mého ohledu jsou všechny rady, které dávám dobré. Jo, ale když jako chceš špatnou radu ti nedokážu ti dát jako, špatnou radu. já kdybych měl říct něco, co mi jenom řekl jeden řidič, co si pamatuju, jak jsem byl u něj, tak jsme chvilku byli na pauze, tak jsme kecali.
tramvaj jsme byli, robil jsem se že kousek projel z nádrž, jsme si měli jet z Chlavaku do Opavy. Tak jsem, že s ním kousek pojedu a tam je jednu takovou zajímavou radu, kterou bych asi pro YouTube tady není úplně dobré říkat. On říkal něco ve stylu, mrdej to, co vrhá stín. Já budu upřímný. No, jako svým způsobem ti řekl, že na vzhledu nezáleží, no. Správně. Jako řekl to ostravským hrubým stylem, ale řekl ti na vzhledu nezáleží. A vlastně je to dobrá rada. Nezáleží na vzhledu, ale na tom, jaká ten člověk ano, správně, je. souhlasím. Naprosto můžu souhlasit. A jestli je to muž, žena nebo pes, tak... Asi tak, ale takhle jsem pochopila jeho výklad já. Protože pozor, ale pes taky vrhá stín. To je tramvaj vrhá stín. A tady to... No ale to už jako takový posekaná tráva ti nevrhne ten stín jako extrémně, víš co? Ale jako třeba pes, ovce, koza, dávej si pozor, jo? Všechno tohle vrhá stín. Takže tohle řekl Jan Sakmar, kdyby si... A to bude řečeno vůbec taky příště, si myslím, že tohle v našem podcastu, protože tohle bude určitě řečeno, nebo minimálně zmíněno z mé strany. Co se těšte, 22. srpna, máte se na co těšit. Co teda máte? Tak, odbírám. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jak dlouho máme? 2 minuty. Dobrá, já bych to ukončil tu poslední otázku, co tady mám připravenou. Je to zase rada do života a ta nejzajímavější. Vlastně ty otázky se jako zopakovaly. Měl by si to shrnout, protože jako nejlepší a nejzajímavější je podle mě to stejné. Aha. Dobrá. Jo, protože... Tak jako nemusí to být vždycky pravidlem. Rady nejsou jako v dostání na chodníku. Rady si musíš prostě vydobít časem a je těžké je sehnat a někdy to stojí a bolí a někdy to stojí velké úsilí, takže jako... Takže to je víceméně taková rada na rady. Takže je to taková rada na rady, dělej chyby. I tady je tahle. Dělej chyby. To je jedna z největších rad, co ti můžu dát, protože když neuděláš chybu, tak se z ní nikdy nepoučíš. Jo, a tak jo, dobře. Abych to tady řekl ještě jeden takový příklad, souhlasím s váma. A abych mohl říct, já ještě tady řeknu příklad takový zajímavý, který je, myslím, že je docela vtipný, protože trojkaři budou vždycky úspěšnější jak jedničkáři, protože trojkaři se nebojí riskovat. To je pravda. Takže když oni udělají chybu, tak to tolik vadit nebude. Hele, teď řešíš podle školy, podle známek. No, jasně. Ale když začneš žít normální život, nemyslím jako úplně mimo školu, jo? No. Tak se v tu chvíli, jak začneš žít obyčejný život, nájem, práce, všechny školy, všechny známky, všechno jakoby zmizelo. Nic v tu chvíli není důležité. V tu chvíli je jenom důležité, jak si ten život naplánuješ a jak si ho uděláš sám. Takže když si najdeš holku, se kterou to nepůjde, je to zkušenost. Když si zkusíš si psa, kterého nevychováš a budeš ho muset dát do útulku nebo mu najít jiný domov, je to zkušenost. Když ti umře 20 křečků, budeš aspoň vědět, proč ti blbci chcípli. Jo, všechno tohle je zkušenost. Tak já myslím, že... Drž si to. Jo. Nechci, že ti to spadne. No to nechci.
nechci, už se to jednou stalo a nebylo to úplně, a taky to bylo jako kdyby bylo je tam ještě závěr, ale já myslím, že závěr jste tady řekla sama takhle pěkně, že jste vlastně taky odpověděla, že život má být právě o těch zkušenostech a tak. Takže já bych to tady, takže já děkuju, že jsem si vás tady mohl pozvat. Nepozvala, já jsem si tě. No, takhle, já jsem si vás pozval do podcastu a vy jste se mě pozvala do autobusu. Takže, jak se to vezme? Jsem ti chtěla ukázat, jak řídím, jak šílená. V klidu. Já doporučuji potom, zase za měsíc normálně, jak bude vycházet podcast s Janem Sakmarem, to bude sranda. Já myslím, že tohle bylo ještě takové, že zajímavé. Slabý čaj. Jo, tohle byl slabý čaj, připravte se, prostě. A potom si dáte slivovičku. A to mě to bude zajímat, protože my jsme včera říkali, že bychom mohli vydělat, že vy byste, že bychom zašli s váma a s Honzou Sakmarem. Já navrhuji, že první podcast byl čistě se mnou, druhý bude čistě s ním a třetí udělal. Ne, já bych to udělal na narozeninový speciál 22.3. to vyjde. Jo, ty myslíš, že to vyjde až takhle, dobrá. Že já bych to chtěl, i kdybych to měla začít v lednu a měl bych to vydávat až na narozeniny, je to jedno. Dobrá, nebudu ti do toho kecat, ale... Můžeme to takhle nějak udělat. Záleží to čistě na tobě. Dobrý den. Ajaj. Ještě jednou. Děkuji. Takže jo, takže... Drž se. Jo, dobře. Takže my jsme to takhle krásně shrnuli, já myslím, že já můžu jenom poděkovat. Nemáš vůbec za co. Takže tak. Takže... Tvé rady budou k ničemu. Snad jo. Ale určitě se podívám na budoucí. Já vám potom pošlu odkaz, až tady tohle vyjde, to bude zajímavé. Takže zase u dalšího Drivcastu nebo nějakého videa na mém YouTube, hlavním YouTube kanále. Čau!